Tak do dnešního zápasu se nám nepodařilo vstoupit úplně tak, jak jsme chtěli. Chvíličku nám trvalo, než jsme se vypořádali s dvojným pokusem, dokonce se strojením, ale druhá čtvrtina už byla výrazně lepší, tam jsme dovolili dát samozřejmě pouze 10 bodů. Do celého zápasu, nebo respektive do zápasu vstoupili všechny hráči, kteří byli na soupisce. Doufám, že naše vystoupení v úterý bude výrazně lepší a že se nám bude držet obrana výrazně líp než dnes.